You got me, Nina? Yeah, here we go. All right. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Dobre, ďakujem, pani. Jak mu tam zabila mama, pičo vzdupat. Gangster, bro. Co se narodil? To máte napsané, ano. Las Vegas. Ne, kde, kde? Ten, jako víš, jako in... Jako to Glaskem si tak se je, jebat, když se na kurna jebat. No a to je právě to špatně. Máš pít na to, aby si se třeba jako jenom trošku uvolnil, a ne najebat. Rozumíš? Rozumím, no. No. Máš strach? Já jsem piča, kamo. Jo nebo jo? Čičo, vybrudě, píčo! A že mi najebe mojo. Co? Počkej, bacho, teď flow. Sloboda ty čurák, ty dement vyjebaný. A přišli jsme se ožrát, mám diamant, mám, máš bráško, máš. A René za ním je, a René za ním utíká, kamo, co mi toho snět. A snědl jsem klobásky s hořčící a chlebem. A... Díky, díky, šefe. To co má na hlavě, more? Pterodaktyl vyjebany. Hrička, děkuju moc, kámo. Ty máš čas na Vánoce? Kočin klienta? Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Money. Nesmíš se teh i tu hrát. To je jako hodně krásně jde. Čau, Radej. Řekni bu ty malá píčo. Bu ty malá píčo. Píše s dvouma, no jo, jen pro info. Okej. A jenom to, mohli bysme se prostě tě potykat, protože já jsem tady jakoby hodně známý a tak. Jasné. Tak já jsem Radej Kejla. David, čau. Čau, říkej Radej. Rady, okej, okay, Braško. Okej, okay, dobré. Hle, nevíš, jestli to, ten Robert, jestli má, jestli... That you had... Jako jste někoho vykopli teďka dneska nebo včera? No, nevím, no, ale říkal, že asi vykopnu někoho, no, možná. A jo, protože on říkal, jakoby, že až někoho vykopnu, tak mi dá jen vědět a nabere mě. Mám být dvě prácičky, jakoby. A nechtěl byste nějakou zbraně, bys?